sobotu 22. června uspořádal sbor dobrovolných hasičů Kralupy nad Vltavou Mynice závody na Mynickém hřišti. Tuto soutěž v požárním útoku uspořádali mýničtí dobrovolní hasiči na počest stého výročí povýšení Kralup nad Vltavou na město. Jednalo se o první ročník turnaje o pohár starosty města Kralup nad Vltavou. Soutěž byla vypsána pouze pro dobrovolné hasiče. Zúčastnilo se jí 10 družstev hasičů, z toho 4 družstva z Lužce nad Vltavou, družstvo z Lipčic, Letek, Úžic, Zetřínova a samozřejmě domácí družstva z Mynic a Kralup. Na 10. místě skončily Kralupy. 9. místo obsadil Lužec D. Na 8. místo se vyšplhal Lužec C. 7. místo obsadil nováček v soutěži, celek sboru dobrovolných hasičů z Dřínova. 6. skončili hasiči z družstva Lužce A. Na 5. místě skončilo domácí družstvo Mynic. 4. místo vybojovalo B družstvo Lužce. Ocenění za 3. místo v turnaji si odvezli dobrovolní hasiči z Úžic. Stříbro získali hasiči z Lipčic a pohár starosty města získali Letky. Ale putovní pohár znamená, že ho budou vracet příští rok. Takže dobrovolňáci, já všem děkuju jménem celovské samosprávy, vaší práci. A tenhle ten pohár příští rok doufám, že získá někdo jiný. Kralupy! Takže ten šampus to ne! Jsme ho měli v louni, to nevadí, my ho prosím vás!